Prosím vás, projďte se. Je. Ano, děkuji. Takže tady Shaggy Rogers. A vítejte u LEGO zpráv. Ano, je tady čtvrtý díl. A Helen Stone. Páni. Dobré odpoledne, milí diváci. Ano. Dobré odpoledne. Takže, co máme dneska za zprávy? No, hodně zajímavostí. Myslím, že v porotě nebo se soutěžící možná přibude nějaký jiný soutěžící. No, páni. A kdo to je? To já nevím. Ale uvidíme. Takže, a teď se koukujeme ten první reportáž. Ach, mi to nejde vůbec. Takže, pane, vy jste prej producent této soutěže. Můžete nám o ní něco říct, kdo bude ten soutěžící? No tak, soutěžící by mohl být tygří žena, která je taková dobrá akrobatka, takový jako všechno je naučí jako a tak. Ona ho to umí sama, takže ji možná přijmeme. Ale nevím, jestli ty, no takže v tom posledním dílu. A dokolika máte těch díly? No tak, 8 dílů máme, protože 8 soutěžících teda je, nebo tak 7-8 a vždycky se rozhodne o vítězi. Jo, takže děkujeme, takže děkujeme, že to děkuju. Takže soutěžit bude tygří žena, tak se koukejte, možná v 5. nebo v 6. dílu, uvidíme. Takže to je od nás vše a zase do studia jdeme. Páni, ani tygří ženu neznám, ale myslím, že to je prej dobrá akrobatka, nebo že umí dobře zahrávat. Ano, já se jdu teda o ní dočíst něco. Ale počkejte. No tak hele, to tady je, že tygří žena byla prej obyčejnou mini figurkou, ale teďka prej loví myši. Ty hlupáčku, vždyť přece čelmy nebo tygři myši jedi. A byla fakt obyčejnou. Ano, a pak se rozhodla, že jak to udělala do prčic. No, jako jsi bláho. A teďka pozveme do studia jednoho takového, a tím se stává, kdo bude ve druhé řadě, Daphne Blakeová. Takže Daphne Blakeová, ahoj Daphne. Takže o to otočíme o kameru. Ahoj. Takže ty si prej od Čekyho, od Zahar SRO, od Freda, od Velmi, od Kubyho. Mhm. Ano, to víme. Najde se někdo? Nevím, někoho jsme nepozvali. Ahoj, Daphne. Skubidu. Co se tady hraje? Jejde. Ale vel jsi na mě tu... na čaj. Promiň. Tak Skubi radši uděš. Ok, jo, ahoj. Pomluvám se, nevím. To nic, já se jdu převlíknout. Jejda, tak já to doskáču. Wuhu, tady to se hodně miluju. Takže dám mě při přestávku nějakou... nevím, co. Ne, to bude to dělat. Prčic.
Takže Dadaf neuží zpátky. Ano, v pohodě. Takže jak jste v pohodě od záhad? Tak záhady jsou výborný a vyřešili každou záhadu. Je to prostě bombastické. Ano, jasně. A o vás jsem se dočetla, že jste prej taková modelka. Ano, to jsem. Jo, Dafne, modelka, musí si oblíkat boty. Shaggy! Tak jo, my děkujeme za návštěvu, to byla taková rychlá, ale aspoň jste v televizi. Děkuju. A tu židli nám tady nechce. Tak děkuju. Tak výborně. Shaggy, pojď se rozloučit, ne? Jo, vlastně jo. Takže, to je od nás vše. Ano, a kanál Lego Scooby-Doo Vevo vám předělí další nové novinky. Ano, takže se koukejte dneska nebo zítra na nás. Budeme tady zase. Ano, už se na vás těšíme. Takže ahoj a naschledanou. Já jsem Shaggy Rogers a ahoj. Tak, naschledanou a dobrý den. A dobrý vesný večer. Nejsme blbí, ale nejsme, akorát jsme se trochu, akorát jsme to zapomněli. Lego noviny končí. Lego noviny.